Tak nejprve si stáhneme IrfanView ze stránky irfanview.com. Vybereme správnou verzi operačního systému. V záložce Languages můžeme stáhnout češtinu. A spustíme si IrfanView. Přes záložku Soubor si spustíme hromadné úpravy nebo zkratkou B. Držením CTRL vybereme soubory, které chceme přidat, anebo zmáčkneme přidat všechny. Vybereme aktuální složku, případně můžeme změnit adresář na jiný. Teď jsou tady varianty hromadné úpravy, hromadná přejmenování nebo oboje. A změníme si formát obrázku na web, kvalita 90. Zaškrtneme změnit velikost a další stranu nastavíme na 2048 pixelů. Tak teď přejmenování. Nastavíme název obrázku a počet křížků dává počet číslic. To znamená, když mám 3, tak mám 0, 0, 0. 0, 0, 1, 0, 0, 2. Tak už stačí jenom zmáčknout, spustit dávku. Tak je to hotovo. Podíváme se na obrázky, původní velikost 25 MB a zmenšená velikost je 650 kilobajtů. A pokud chcete ještě menší obrázky, je tady stránka TinyPNG, která z vašich zmenšených obrázků urve dalších pár kilobajtů.